Začal historicky první zimní split LEC, tak si pojďme připomenout, jaké rekordy této soutěže platily do jeho startu. Začneme u týmových rekordů. Nejvíc titulů patří G2 eSports. Organizace jich urvala 9, především díky vela úspěšným obdobím v roce 2016 až 2017 a v roce 2019 až 2020. V těchto dobách G2 dominovali a plyne z toho i další rekord, nejvíc titulů v řadě. 4 znovu pro G2 eSports. Nejlepší split urvali Fnatic. V roce 2015 v létě šli 18-0 a je to naposledy, co tým šel neporažen v základní části. S tím také zákonitě musí souviset i nejvíce ovládnutých zápasů v řadě. Fnatic jich vyhráli 25 mezi jarem 2015 až jarem 2016. Hootie picks up another massive kill as Reckless takes down the turret. Fnatic look to end this game quicker than we've seen this entire split, and Fnatic will become the first team in LCS history to do it. The perfect split, 18-0. Greatest team we have ever seen in the LCS. Fnatic right now. We are living in great times, Deficio. Jednalo se o nezapomenutelnou legendární sestavu Huni, Rainover, Febiven, Reckless a Yellowstar. V létě 2016 ale přišel formát, kde šlo být v zápase i neporažen a nemuseli jste ho vyhrát. Jednalo se o BO2 a v nich dominovali G2. Ti šli neuvěřitelných 41 zápasů v řadě neporaženi. Teď k těm negativním rekordům. Nejhorší split patří Orichenu na jaře 2017. Se skóre 2:26 byly absolutně poslední. A k tomu se samozřejmě pojí i nejvíce ztracených zápasů v řadě. Mezi létem 2016 a jarem 2017 Orichen prohrál 15 zápasů za sebou. Hráčským rekordům vévodí Reckless. Má nejvíc pentakillů, 6, a taky nejvíc killů, 2081. Made around two big objectives on the side of G2. They might look for something. Fnatic jumping in as well. All right, Hyonan sold his boots in favor of that Phantom Dancer. Let's see what damage he can put down, or if he's caught up. Glacial Prisoner teleport to the back end. Fnatic, they've already got the passive from Jankos. The fight's not done yet. Reckless has been trying. Focus down from Perks. Perks flashes away defensively. He's next. Reckless gets him. Turns onto Reckless. That's a double. He's not done yet. Firing away onto Wonder, looking for more. Winter's Bite tags Yarnin. Wonder survives for a few seconds longer. The bomb explodes. It's a triple. Has he's going for the Penta. Springspit MVP trying to find more. Doesn't want to go toe to toe. Shot back and forward. The he's going to kill him. Dim. That's the Penta. Going forward. The Quadra. The Penta kill for Reckless. Reckless. What a hero for Fnatic. Nejvíce startů v LEC zaznamenal Jankos, 581. Toho bude nahánět Reckless, pokud tedy zůstane v LEC déle než Jankos, který stále hraje. Nejvíce titulů má legendární Perks, je to 8. Společně s Yellowstarem jsou jedinými hráči, kteří vyhráli jako členové základní sestavy na dvou různých rolích. Nejvíce asistencí má legendární evropský support Hillisang, 4023 před startem sezóny 2023. Nejmladším vítězem soutěže se stal Huni na jaře 2015, bylo mu 17 let, 3 měsíce a 25 dnů. A v roli nejstaršího vítěze je opět Jankos. Jarní LEC 2022 vyhrál v 27 letech. Rekord za nejméně smrtí za split urval na jaře 2022 Upset. Bylo to pouze 11 smrtí, z toho 11krát z 18 her šel beze smrti. Díky tomuto úspěchu si samozřejmě musel odnést i nejlepší KDA za split, 16,55. Jankos znovu, tentokrát jako nejvíc oceněný hráč v rámci MVP ceny. 54 MVPs pro Jankose. A teď jednotlivé rekordy během jedné hry, nebo jedné mapy, chcete-li. Nejvíc killů za hru zaznamenal Reckless. Bylo to 18 v roce 2014 v duelu Fnatic proti Copenhagen Wolves. Nejvíc asistencí pak měl Niv v létě 2014 v souboji Alliance proti Millennium. Za Broma jich nazbíral 45. A nejvíc CSek? V LEC to byl Zven. 946 CS za Lušna během zápasu v rámci EULCS 2016 Summer. A nakonec zajímavé rekordy v rámci celé ligy. Nejvíc účastí má Fnatic. Je tam od začátku a byl součástí každý split. Nejrychlejší hra proběhla na jaře 2019. V souboji G2 proti Orichenu bylo hotovo za 18 minut 31 vteřin. A Orichen byli i u nejdelší hry. Fnatic proti Orichenu v létě 2016, tento zápas trval 80 minut a 28 sekund.
This is good for Origin here because both Fevin's Flash and Spirit's aggressive move there were being used here. So the counter engage is out of Fnatic's hands right now. Yes, Power Evil's a little low, but he's basing and he will teleport in. But Spirit is here again and Power Evil's in base. This is going to be close. No flash for Pillory. Looking for a backdoor. Bottom of your screen, Power Evil's teleporting in and they're looking to just go for the Nexus. They're going for the Nexus. It's going to die so quickly. Origin, they got an Xpecker to take down Fnatic. Tohle byl přehled rekordů LEC. Na jednotlivé rekordy se podíváme i v rámci třeba nějakého žebříčku, určitě dopodrobna někdy příště. Jaký vás i takto na první poslech překvapil nebo zaujal a u kterého si myslíte, že bude brzy překonán? Dejte nám vědět do komentářů, budeme moc rádi. Stejně tak budeme rádi za like na tomto videu, odběr a zvoneček, pokud ještě nemáte, a u dalšího videa se uvidíme příště.